Takže dobrý den, dneska tady jsme na UAC Runu a dneska budeme hrát. Můžeš mi vysvětlit, co jsme si to vzali za kostýmy? No. Popcorn, kukuřici. No, my jsme si rozhodli, že budeme hrát popcornovou challenge. To spočívá v tom, že budeme že budeme v týmu popcorn a budeme mít popcornový skiny. A k tomu popcornový challenge spočívá, patří k tomu to, že budeme muset používat jenom ironové věci, ne? Nebo ne? No tak to se spojebalo, normálně budeme hrát, jenom to musíme vyhrát, protože popcorn tým je nejlepší. Ale to je jasný, jo. To vysvětlím, jak to asi takzvaně vzniklo, jo. My jsme tady hráli na UHC Runu a najednou Tomáš. Hej Kubo, já, no co je? Nechtěli, je mě, já jsem dostal brutálně dobrý nápad na video. A já jako, jsem si říkal, jaký? A on, pojď si stáhnout skin popcornu, jdem do tým popcorn a natočíme video s popcorn týmem a s popcorn skinama. A já, dobře. A už jen kvůli tomu, jak jsme si ty popcorny stahovali a ukazovali na netu, tak bychom z toho byli oba dva úplně vedle smíchy. A to se vyplatí! No, takže se pokusíme to vyhrát, protože jako my jsme nejlepší, že jo? A jo, jestli se utopíme v lávě, tak budeme černý, jak spálený popcorn máslový, který smrdí potom po vajíčkách a prostě, nebo když nás zabijou, tak prostě budeme v prdeli, protože se rozsypeme po zemi a budou nás muset vysát, takže very good letter. Seul. Super. No a my teďka počkáme, až se to načte. A my se vám ozveme až ve hře, takže zatím naschledanou. Odcházím na moučník, naschledanou. Kámo, to dopadne fakt špatně, vole. Já ti říkám, že ty lidi to vypnou všem kvůli tomu úvodu. Mě napadlo, že bychom to vtipně komentovali. Prý, mikrovlnka, jdeme. To je vůl. Můžu povědět, teďka mu točíme. Kámo, když se podíváš jenom do toho tabu, tak prostě vidíš ty dva kryptonože v tom tabu, kámo. Co děláš? Když uvidíme typka, tak řekneme mikrovlnka. Jo, kámo. Ej, počkej, jak se budeme nazývat, když to? Počkej, ty jsi červený popcorn, takže ty budeš. Já budu... Sladký, já budu slanej. Jo, jo. Okay. Jo. Tak ty budeš slaňouch, já budu slaňouch a ty sladkouch. Ne, já budu sírováč. Sírováči, pojď sem. Ne, ty musíš, ne, musíme něco krátkého, co nebudeme vyslovat půl sekundy, půl minuty. Já budu teda slaňouš. Slaňouš. Nebo slaňáč. Slaňáč, jo. Ty budeš slaďáč. Tak jo. Nebo slaňák a slaďák, jo? Slaňák, jo. A ty slaďák, dobře. Kámo, škoda, že ty vole nemáme třeba, že si nemůžeme customiznout i ten nick. To je taková škoda, ty vole. Já mám name changer. No, tak já taky, že jo, ale tak to bysme potom neměl skiny. Jo, to byl VS, a jo, Bylo na hovno. No, počkej. Jo, už to nejde. Nevadí. Slaďáku. Slaďáku, ty vole. To už uvidím, Míša taky jebne. Já bych se ani nedivil, kámo. Myslím, že už si musel položit jenom ten stream náš společný jeden. To je top. A vždycky řekl, mikrovlnka, jdem se usmažit. A já pám pomoc. Ne. Ne týpky, tak až uvidíte týpky, tak řekněte popcorn, jdeme žrát. Ne, počkej. Mikrovlnka je blbá hláška. Počkej, Vojto, počkej, musíme to... Bacha, koš! Ticho, Vojto, bacha, koš! Už nemluv, jo? Tak jdem. No, takže dobrý den, my už jsme tady ve hře, tady máme slaňůče a já jsem sladkouš, takže... Jsi slaďák.
Jsi slaďák, já jsem slaňáč. Ty jsi slaďák, já jsem slaňáč. Tak jo. Toto je slaňáč, já jsem slaďák. Vidíte to prostě. Vedle nás jsou nějaký kašpaři. Jo, jenom lidi, kdyby náhodou jste slyšeli v tomto videu o několikrát slova mikrovlnka. Tak vám tady dáme scénu, jak jsme to vymýšleli. Kámo, to dopadne fakt špatně, hej. No, bych řekl, že to budeme točit na pětkrát. A já jsem si myslel, že máš Iron Man brně, jak máš tu hlavu. Ne, ale ono víš co, jako. Mikrovlnka je prostě to. Když uvidíme nějakýho typka, jakýkoliv random typka, tak řekneme mikrovlnka, jakože se jdeme upít k němu, jestli nám rozumíte. Jo? To no, typek, tak tady to je jasná mikrovlnka, kámo. Ten se musí usmažit. No, přesně. Dáme bacha. Nezlobte se na mě, ale to je fakt jako trestný čin nepozdravit popkorňáky, jako. Jo, jako, to nevíte? Jako. To vás zabijeme, se udusíte kvůli nám. Budeme říkat mikrovlnka. Jo. A ne, my už jsme de facto hotový popcorn, že jo, takže my nemůžeme mikrovlnka. No, my budeme třeba... Tak řekneme bacha koš, že jsme jako třeba spálený nebo něco. Nebo já nevím. No, aby nás když tak jako nezabil, aby jsme se nerozsypali, jak jsi říkal. No. Jo, to je dobrý, dobře. Tak bacha koš. Takže kdybyste slyšeli bacha koš, tak to není, že vás mama volá, abyste šli hodit koš, ale... Že... My jsme našli koš, no. Stačí vám to takhle? Doufám, že jo. No, asi jo, já nevím. Teogo, doufám, že se tady nespálím, protože já jsem blízko u lávy, kámo. Já teda mám u sebe nějakého koše. Kámo, já se tady lávy bojím, já radši odcházím pryč, protože tyvo, já nechci chcípnout. A nebo jsme si měli vzít každý někdo, třeba ty jsi měl vzít bílý popcorn, jakože jsi normální, a pak já jsem si měl vzít třeba černýho, že jsem připálený. Bez tak, ale jako popcorn, sladký je nejlepší jídlo. Jo, jako, slaňák. Mě nejvíc chutná slaninovej, teda ty vole, já se to milu. Slaninový popcorn, co si že platí? Počkej, druhu. Já chutná nejvíc slanej, ne? Slanej, no, sorry, ty vole, jsem mikrovlnka. Máš tam u sebe někde mikrovlnku? No mám, no, jak se to jmenuje? V kuchyni. Kde? V kuchyni. Jo, my tady teďka získáváme surovin na to, abychom mohli udělat popcorn. Irony jsou kukuřice. Okej. Okay. Mám 19 kukuřic. Není to spíš zlato? A jo. Nic toho si nevšímejte, to modrý je sůl, teda jdem. Diamanty jsou sůl. To jumpoval. A jak nám můžete napsat do komentáře, jakou challenge byste chtěli dál? Třeba Tomato Team by byl určitě zajímavý. Jo, to je ono. Protože fakt jako rajčat je na světě hodně, jo. No, jako nevím, no, jako nějak to tady bude vypadat za chvíli, když tyhle ta úroda jde úplně do háje. Takže půjde? Když ta úroda jde úplně do háje, tak nevím, jak to tady bude za chvilku vypadat. My jsme z téma o UHCRANu přešli do ekologické krize. Super. No. No tak víš to, tak já mám pravdu. No, to je jak to samé, jak jsi řekl, že tučňáci žijou to, vole. Na severním polu. Nice. Ach jo. Já vám to tady možná radši ani říkat nebudu, protože... Jasně, že tučňáci žijou na Antarktidě, že jo, to je... A sněhuláci žijou kde? V Česku? Jo, přesně. V Egyptě žijou, to nevíš? Já se mám zaučil do hlavy teďka, počkej. Když žijou v Egyptě, to nevíš? Hej. To fakt nevím, no. No, tak to jsi jako ty jako blázen, ne? Jsem takzvaně... Tyjo, to je jediný místo, kde... Kurňáč, no. To je jediný místo, kde by přežili, to jako nevíš? Nic, já jdu teda zpátky tadyhle z té lávy, nebo z lávy. No, takzvaně... to by se dobře uvařil, no. Kterou upek jak kůře v troube při 200 stupňů. No, to už by tě... To by nebylo úplně příjemné. To by tě mohli, tyvogo, rovnou vyhodit s tím pitlíkem, tyvogo, jak jsi zabalený. Ještě ke všemu by mě ty lidi nemuseli jíst. Kdyby mi ještě nějakých 9 wartů do full.
Na půl. Jo, tak já se přede mnou spálo, kámo, kukuřica. Tak jmenuje, nebo jsem tak pojmenoval takhle? On se tak fakt jmenoval? No. Věřím. Kámo, normálně se rozloučil se mnou, tyjo. Jo, to byla kukuřice. Tyjo, to zčervenelo, tyjo, zčernelo potom jak uhlík, tyjo. To prostě jako nepochopíš, víš co, prostě to normálně tě prostě upustil. Kamarád. To upustil. No, pitlík. No, ale zajímavá arena. Já jsem zvyklý na ten tvůj jiný skin a teďka to je... Jelikož se stala taková nevinná věc, kterou jsme oba dva nečekali s Jakubem, tak jsme umřeli. A takže potom jsme to natočili ještě jednou, akorát jsme měli jiný tým a jak měl jiný skin. A takže jsme to vyhráli, takže vám teďka sem dám záber, jak jsme umřeli a potom vám tam dám záber, jak jsme to potom vyhráli, takže zatím naschledanou. Koš! Tome, koš! Fakt? Jo. Dva koše. Počkej, tak já si udělám potky. Já zabiju, pohodě. Jsi jistý. Jo, jo, fakt jo. A ten druhý koš. Mě schodili dolů. Tady týpek se jmenuje, pojď na chálku. A tady další. Dostávám. Jak musím se propad? Kamo. Já jsem mrtvý, že jo? Nějaký. To je v prdeli. Dobrý den, jsme tady a jsou vedle nás nějaký košové, takže půjdeme se být. No za náma. Magorila. Ty vole. Chceš to vypít? Pomoc. Dobrý, dobře. Sorry. Pojď. Pojď ne, ty slabé. Pojď se enchantovat. No. Je po něm. Musí. No, hezky. To postav. Hej, hráč. Ne. Jo, hráč. Kde? Vycraftím půd. Přede mnou, hned rovnou přede mnou. A jo. Okay, tak jdeme na něj, Kryptonož. Pojď. Jdeme. Sladáči. Ou, ty píčo, jsem nedal utrpakit. Prostě. Jasně, tak já budeš zdrhat, co? Jinak bys chtěl s 2v1 vole s kotvicou. No to je s kotvicou, hraje? Jo, jsem je včera potkal. Hajzlo. Jo, to ano. Musím nahnat do jakého rohu. Pojdem, chcípne. Za to. Dobře. Co měl za věci? To nevím. No. Chtěl by to někoho najít, neříkám nic. True. Tady plavíme jak nějaký tučňáci.
Jo, hráči. Který? Jo, ty oranžový, jo? No jasně. Už běžím. Sorry. Jo. Jo, počkej, ty jsi mě vyžral. Fakt? Jsi mě zabil. Promiň. Tak to spodělal, kámo, já nemám ani... Ale je ten poslední. Co máš tady máš, ty krtečku, já tě ubiju krumpáčem. Já nebo zabijem krumpám. Ty vole, on bere. Tak mě ho nech, prosím. Pojdem ho zabít krumpáčem. Tak mě ho nech, tak počkej na mě. Cípnu krtečku. Chudák. Mě furt klikat. Pojď. Nice. Že my se dneska už s váma loučíme a u dalšího videa zatím čau. Loučí se s váma Slaňáč a Sladkoušák. Čau. Naschledanou, odcházíme na moučník, jdeme se uvařit do... Jdeme se uvařit do Cinestars. O mikrovlnku.